Pani tancovali, všetci pani tancovali, eno moja stála. Pěkný, dobrý večer, vážení a milí. Vítejte u nás. Už za několik málo dní se po 67. otevřou Strážnické brány Mezinárodnímu folklornímu festivalu ve Strážnici a také po 30. dětské strážnici. Na tento festival dnes budeme zvát s našimi milými hosty. Ti muzikančtí už se představili. Byla to uhersko-hradišťská cymbálová muzika Ohnica. Jako obvykle v premiéře vysíláme živě, takže naše milé hosty, pokud budete chtít, můžete kontaktovat. A dnes navíc budete moct vyhrát také 2 volné vstupenky na festival a nové CDčko Ohnici. No a protože Strážnický festival je hlavně o muzice, zpívání a tancování, dnes bohužel bez toho tancování, tak pojďme nejdříve hrát muzika Ohnica. Fialenko
Važte si, děvčice, svojej poctivosti, jako ta travěnka svojej zelenosti. Travěnka uvadne, jak na mráz přijde, a vaša poctivost na věky zahyne. Ej, rozmarín, rozmarín, ej, z rozmarínu kolek, ej, jaký je voňavý susedův pacholek. Ej, rozmarín, rozmarín, ej, z rozmarínu kytka, ej, nechoď k nám, synečku, já bych byla vita. Písně z Halenkovic dohrála cymbálová muzika Ohnica a Pěkné dívčí milostné krásně zaspívala zpěvačka Lucie Rybníkářová z Hluku, zlatý zpěváček roku 2011. Já už tady skutečně vítám své dva milé hosty, kterými jsou pan doktor Jan Krist, ředitel Národního ústavu lidové kultury, pořadatele festivalu. Dobrý večer, pane doktore. Večer. A pan doktor Karel Pavlíštík, předseda Senátu programové rady Nepokazila. Dobrý večer, pane doktore. Také. Ahoj, dobrý večer. Tak pojďme začat o Strážnickém festivalu trošku hlouběji do minulosti. Jak to vlastně celé začalo? Začne pan doktor Krist, ale jinak vám to slovo udělovat nebudu. Berte si ho, jak budete potřebovat. Budeme se cpat, kde jsou place. Řečeno klasikem. Strážnický festival vznikl v roce 1946. První ročník se uskutečnil pod názvem Československo v tanci a zpěvu, takže už z toho názvu je vidět, že náš festival byl celostátní, nebyl to pouze regionální festival, byl to vlastně ze všech československých festivalů jediný, který byl takto pojatý, že byl československý. Já jenom nezapomeňte řeč, hned budete pokračovat, ukazuju na kameru vzácné fotografie právě z toho roku 1946. A to jsou, tuším, chodové. Ano, chodský soubor. No, tehdy to ještě soubory nebyly, byly vesnické skupiny. Pořadatelem těch prvních slavností byl přípravný výbor složený ze strážničanů. To byla místní aktivita strážnická a státní orgány se do toho vložily až po roce 49, 50 a tak dál. Do té doby to byla záležitost organizační a koncepční, říkám znova, strážnická. Tehdy se kladl důraz hlavně na početnost těch vesnických skupin, na jejich krojovou čistotu. Nebyly tehdy ještě takové programy komponované a podobně, to došlo až postupně. Takže až s nástupem vlastně folklorních souborů, které se v nových podmínkách začaly rozvíjet. Ale už tehdy bylo připravené jakési pódium ve Strážnickém parku, čili i to prostředí je opravdu totožné, vezmeme-li to obecně od roku 1946. Kromě toho, že se rozšířilo. Že se rozšířilo a že se vybudovaly amfiteátry, řekněme zděné některé. Jaké byly ty úplně první a následující osobnosti, které s festivalem, nebo chcete-li s původními slavnostmi, měly co dočinění? Museli bychom tady vzpomenout celou řadu lidí, výrazných osobností, třeba profesora Vladimíra Úlehlu, doktora Slávka Volavého,
Zdenu Jelínkovou, Hanku Laudovou a celou řadu dalších, takže to je celá plejáda. To jsou stovky a stovky programů, které se za těch 67 ročníků festivalu uskutečnilo. Je pravdou, že ty festivaly nemývaly tolik pořadů, jak mají dnes. Bylo tam třeba kolem 15 programů, skoro všechny programy se reprízovaly. V dnešní době třeba pro letošní ročník máme připraveno 34 pořadů, ale s několika reprízama je to vlastně 42 programů v průběhu 4 dnů. To je přetlak, ale je to tím, že dneska vlastně mají diváci zájem spíše o pořady komornějšího typu, s výjimkou některých těch velkých podových pořadů, jako jsou třeba regionální pořady nebo pořady zahraničních souborů, tak při pohledu té programové struktury je vidět, že jsou to spíše ty pořady komornější a tím ten počet narůstá. K programové struktuře, která byla kdysi a která je dnes, se dostaneme, ale já bych teď možná poprosila režii, jestli by nám mohla nabídnout také vzácné videonahrávky z ročníku 75, kde účinkují právě některé z těch osobností, o kterých jste, pane doktore, mluvil. Tak jestli může režie nám to pustit. My jsme se domluvili, že... Pěkně. Pan doktor Pavlištík chtěl připomenout, že legendární... U toho Trenčanu legendární vedoucí paní Eleonora Kubalová. Ano, tak jest možná... O těch osobnostech byla řeč. Při těch nahrávkách jsme to nezmínili, nebo nás nebylo slyšet. Připomínali jsme, že Stařenka Procházková tehdy byla téměř 90 leta a jak jste říkal... Začala veřejně zpívat v 56 letech a zpívala skoro do 100 roků, než zemřela. A vytáhl ji Slávek Volavý, ji našel vlastně pro celý folklorní svět. Jak vypadala programová struktura festivalu slavností, posléze festivalu kdysi a jak se liší od té současné? Dalo by se to nějak charakterizovat obecně? Dá se to charakterizovat v tom přístupu k programům, protože v těch prvních ročnících prostě to byly přehlídkové programy, byly nějak sestavené pouze pořadí skupin vesnických, které vystupovaly. Až posléze se přistoupilo ke komponovaným pořadům, což je daleko náročnější na přípravu a to přineslo zásadní změnu, protože Strážnice se tím velice proslavila, byla v tom naprosto ojedinělá a stala se vzorem pro mnoho dalších festivalů, takže pod přímým vlivem Strážnice vznikla nejenom u nás, ale i na Slovensku a dokonce i v Německu a v Maďarsku vznikaly festivaly, říkali si tehdy jako Malé Strážnice. Bylo to obrovské hnutí, všichni se snažili napodobovat prostě strážnický festival. Mám dojem, že je nejstarší evropský festival Strážnice.
No, jeden z největších a z nejstarších. Jestli je úplně nejstarší, to bych si netroufal říct, ale jeden z nejstarších a z největších festivalů v Evropě to je. Pane doktore, jak teda vypadá ta programová skladba No, festivalu? za těch 67 let to byl jako velice složitý a taky dramatický proces, protože jako zasahovali historické okolnosti do toho, ale je třeba říct, že v současné době jako došlo ke stabilizaci strážnického programu do podoby, tady byly čísla 30 pořadů a tak dále. To je proto, že do Strážnice dnes chodí diváci, kteří vědí, kam jdou a co chcou vidět. Geniální řešení pro to, aby nebyly obležené stánky během programu, bylo, že se vynalezla společná jediná vstupenka do areálu. Nemuselo se na pódia kupovat vstupné, takže lidi mají program a už každý má kam chce jít. Ale abych řekl tu obecnou, tak to je důležité říct, že v současné době ten festival už delší čas reflektuje všechny formy existence nebo nakládání s autentickým folklorním materiálem. Všechny formy, od těch nejjednodušších, kdy ještě jsou interpreti, kteří si zpívají a nepotřebují žádný soubor, k tomu nic, a až po komponované dramatické programy. Všemu se tam dává volný prostor a všechno lidé jako se zájmem sledují. Už není jako proti gustu žádný disputát. Když si chci jako poslechnout jednoduchý, bez úprav, zpěv nebo muziku, vím, kam mám jít. Pak je ještě důležitá věc třeba, co dělá festival festivalem průvody, strážnické průvody. To bylo jedno obrovské představení. Pak jsou věci, které jako jsou takto. Do Strážnice se nejdou dneska lidé jenom dívat. Dneska jdou do Strážnice třeba lidé, kteří jdou, teď ukazuješ z toho mezinárodního programu, kdy je potom baví na tom stadionu dělat ty vlny prostě a dávat emoce na jeho, ale chodí tam taky lidi, kteří vědí, kde a kdy hraje která muzika. A vedle toho, že se jdou podívat na pořad, tak si s tou muzikou jdou sami zaspívat, nebo se zúčastní programu, kde se učí tance, nebo dokonce vědátoři jim vyprávějí o tom, co to je folklor a některé folklorní žánry. Takže to má obrovský... A oni to poslouchají s obrovským zájmem. Máme školu. Já to teda vím. A když už jste o tom mluvil, tak napadá mě trošičku také zabrousit. Já vím, že není to moc oblíbené, ale přesto pojďme trošku do statistiky. Vy jste říkal, že každý si najde ten svůj program. Já bych to doplnila možná jenom lehce tím, že nejenom každý podle typu pořadu, ale taky každý adekvátně svému věku a podle mentality. Vždycky se docela rozčiluju, když zjistím, že někde v nějakém plátku se objeví, že ten festival vlastně si děláme my staří nebo ta nejstarší generace pro sebe, ono už to nikoho nezajímá. Pane doktore, tak zkuste nám říct... To jsou takové klišé, které se objevují různě v novinách, ale já mám pocit, že jejich autoři na žádném takovémto festivalu nebyli. My jsme si dělali sociologické průzkumy návštěvníků Strážnice, jako asi možná jediný festival u nás, a opakovaně. A ono se ukázalo, že vlastně naše publikum je velice mladé a stále. Právě mě někteří novináři potom sami přiznali, když jsme se bavili, že byli překvapení množství mladých lidí. My jsme tím překvapení nebyli, protože to vidíme každý rok. Mě teda překvapila spíš ta stálost toho publika, protože naprostá většina chodí pravidelně každý rok nebo jednou za 2 roky na festival. Čili oni vědí, na co jdou skutečně. A pak jsem byl překvapen tím posunem, že asi 80% návštěvníků má minimálně maturitu. Čili je to taková, skoro mám chuť říct, vzdělanější část naší populace. A ti lidé chodí za určitým typem programu. Je to takové jakoby hledání kořenů, cesta zpátky, odkud pocházíme, kam jdeme. Je to naprosto vědomé u většiny těch lidí.
Jak říkáte správně, ten nízký věkový průměr je patrný nejenom u diváků, ale také u spousty účinkujících. Ostatně naše dnešní cymbalová muzika Ohnice je toho důkazem, že kdyby možná se udělal průzkum, jaké věkové složení účinkujících, taky bychom došli k zajímavým výsledkům. Zkusme si opravdu teď říct to číslo. Víme a bavili jsme se, když jsme se chystali na dnešní pořad, že v minulosti opravdu ta návštěvnost byla, kolik jste to říkali, až 50? Rekord je v roce 1956, kdy Strážnický festival navštívil soudruh prezident Zápotocký a ta návštěvnost byla v režii revolučního odborového hnutí, takže naprosto šokující 120 000. To si ani nedovedu představit. 120 000 návštěvníků. Ale to pane doktore, jedním dechem doplňte. Proč tam taky jezdili? Proč to organizovali odbory a přiváželo se tam zboží. Banány, pomeranče a jiné nedostatkové zboží, které jste nedostali. To, co nebylo, ale mohl bych ještě k tomu divákovi něco říct. Takže všechno to, co tady Jenda vyminoval, já bych ještě doplnil, Strážnice má zasvěcené publikum. To není náhodné publikum, to není žádné sběraniko, které tam přišlo čirou náhodou. Někdy se stane, že známí tam dovedou lidi, kteří nevědí, o co jde, a pak jsou s nich stejní blázni jako ti ostatní, že prostě fakticky to budíš jako podsta. Jo? To je adekvátní tomu, že absolutně chce si to prožít a chci to užít. A teď věkový průměr, tak ve Strážnici existuje program, kterému se říká Dětský dvůr. A to vy jste mrkali, jaké tam je složení. To jsou děti, ale děti, rodiče, prarodiče a příbuzenstvo. A v loni třeba my jsme tam s mužákama ze Zlína vystupovali a učili jsme děcka dělat vlaštovky, protože to bylo celé o ptáčkoch. A kdo myslíte, že nejdýl házel ty vlaštovky? Jako soutěž. Dědečci. Ano. A děcka, předpokládám, je už ani neuměli složit. No, ale hned se to očí, tam to proudí prostě tam a ty tam hraje muzička a oni se učijou jich zpívat, ale děcka se staříčkama jel ty kolové tance a tak to je neuvěřitelné, ale jako to složení je takové. Rychle ty čísla ještě pojďme říct, takže 120 000 nehrozí. Takže v současné době pojďme... V současné době se to pohybuje kolem takových 18-20 tisíc. Za ty 3 probíhající dny, jakoby. A i to je tak na hraně. Na jednu stranu jsou plné teda ty amfiteátry a další ty prostory, kde se tak jsou plné chodníky a stánky. Víš, jak těm dnům říkal Slávek Volavý? Ne. Slávek Volavý, že Strážnice je město jediné na světě, kde se vyskytuje zázrak, kde o slavnostech trvá jeden den 48 hodin nebo i déle. Tak doufám, že už mě zkoušet nebudete z dalších takových věcí, které neznám. Tak to je jako prokletí nebo výhoda starého věku. Jedna z mála. Co účinkující? Dá se nějak... Účinkující, to se dá spočítat také, rychle, protože to součástí smluv, ty počty. Takže každoročně v posledních letech to bývá tak 2000 až něco navíc domácích účinkujících českých a k tomu tak těch 300 ze zahraničí. Ale záleží zase na programové struktuře. Když jsme měli jubilejní ročník, tak to bylo asi 3000 účinkujících celkem. To kolísá podle... Což je, přiznejme si, už i těch 2300 je produkčně docela náročné. Je to náročné. Ale jak vidno, už 67. rok se to, nebo 66. se to daří Musí se to zvládnout. My jsme slíbili, vážení a milí, že dnes budeme soutěžit. Nesmíme na to, pane doktore, zapomenout, takže nachystejte si brýle a otázku. Soutěžíme dnes o tyto 2 volné vstupenky a abychom si udělali jasno, tak dostane je jeden výherce. Aby tam nemusel chodit sám, tak bude mít 2. A k tomu ještě dostane... Muziku dom, přesně, až bude po festivalu. Cymbalovou muziku Ohnicu, přesně tu dnešní. Jo? Soutěžní otázku vám přečte pan doktor Pavlištík, ale ještě předtím, než to... Ne, přečtíte jo, já to řeknu potom. Kolik má Strážnický park amfiteátrů a jak se jmenují? Kolik má Strážnický park amfiteátrů a jak se jmenují?
Děkuju. My tu otázku samozřejmě v průběhu našeho pořadu, pokud na to nezapomeneme, ještě několikrát zopakujeme. A já musím připomenout ale, že za správnou odpověď se považuje ta odpověď. Samozřejmě můžete odpovídat mailem nebo SMS-kou. Domluvili jsme se, že telefonem by to bylo komplikované. Telefonovat nám můžete pozdravit našim hostům, stejně tak jako mailovat a SMS-kovat, ale odpovědi na soutěžní otázku platí mailové a SMS-kové a za platnou odpověď je pokládána ta, u které bude uvedeno také vaše telefonní číslo. To proto, že kdybyste náhodou vyhráli, tak ať víme, komu zavolat. Tak, už jsme mluvili, pojďme nechat zahrát zase ohnicu, abych to řekla správně po našem. Dnes zveme na Strážnický festival, nevím, jak vám to teda v Hradišti odpustí, ale pojďte nám zahrát Strážnické dané, zaspívá je Lukáš Balejka a potom se střihem dostaneme do Strání. Čito lůčka nekosená, ej strážnického pána, ej strážnického pána. Pojďme chlapci, zkosíme ju, ej za rosenky z rána, ej za rosenky z rána. Seče šohaj, seče trávu, ej na zelenej lúce, ej na zelenej lúce, milá za ním pohrabuje, ej drža hrabě v ruce, ej drža hrabě v ruce, přes ty vinohrady je tam pěkná cesta, pověz mě, má milá.
Pokračujeme v našem živém vysílání v dnešním pozvánkovém dílu. Dnes zveme na Strážnický festival. Hoši, musím vám říct, že jsme se tady shodli, že při tom tempu je to neutancovatelné. Příště pomalej, aby jsme to těma nohama stíhali aspoň pod stolem. Tak, pánové, pojďme nechat diváky televize Nové nahlédnout trošku do festivalové kuchyně, do toho zákulisí. Aby věděli, že si nesedne Chris s Pavlištíkem u sklenky dobrého vína a řeknou, tak letos uděláme těchto 35 pořadů. Jak to je? Mně by se to tak líbilo teda, ale ono to tak nejde, protože festival je příliš velká akce, která má i své rozměry technické a další, takže ono to nejde. Hlavním orgánem, který to zaštiťuje, je samozřejmě výbor, to je jak všude, ale pak má strážnice určité specifikum. My jsme mívali programovou radu, která se starala o tu programovou část a takový organizační štáb, který měl na starosti všechno ostatní. Pak jsme došli k názoru, že je potřeba ještě využít zkušeností starších, protože v té programové radě bylo několik osobností odborných a uměleckých a plus autoři programů. Ale pak někteří ti lidé stárli, ale nás zajímaly pořád jejich názory, jejich stanoviska, jejich postřehy a proto jsme vytvořili Senát programové rady. Dřív než byl? Dřív než měla Česká republika, tak my jsme měli Senát svůj ve Strážnici, to je pravda. Ale ani tomu není konec. Zjistili jsme, že se nám vyplatí trošku se na to podívat z jiného pohledu a vytvořili jsme dramaturgicko-produkční radu, kde sedí dramaturgové jednotlivých, řekněme, scén, amfiteátrů, ale také skanzenů, zámku a podobně. Takže ta dramaturgicko-produkční rada je velice potřebná. Čili to jsou ty základní orgány festivalu, které zajišťují přípravu a realizaci. A pak je druhá poloha, a to je taková, řekněme, poloha hodnotitelská. A na to máme hodnotící komisi. Samozřejmě hodnotit festival z různých pohledů může kdokoliv, nejenom odborníci, ale i novináři, nebo běžně to i návštěvníci nám dávají najevo, co se jim líbí, co se jim nelíbí. Nicméně my jsme před lety rozhodli, že budeme udělovat nějaká ocenění. Je to cena Mezinárodního folklorního festivalu, kterou dostává pořad, vlastně autor za největší autorský přínos. A to je jakoby hlavní cena. To je hlavní cena festivalu. A pak se dává maximálně 5 laureátů a to je za umělecký výkon, čili za umělecký výkon. A proto to nám podklady připravuje ta hodnotící komise. Čili důležité je říct, že z festivalu jsou také jakési výstupy, ale kromě hodnotící komise funguje to tak, jako třeba na jiných festivalech, že jsou ještě nějací nezávislí pozorovatelé, kteří... Ano. A ti dokonce to publikují a na to čekáme na jejich stanoviska. Výborně. Při tomto vstupu slovním pojďme zmínit nezastupitelnou a řekla bych naprosto primární roli Národního ústavu lidové kultury, dříve Ústavu lidové kultury ve Strážnici. Vy jste organizace, která je zřizovaná Ministerstvem kultury. Naším zřizovatelem je Ministerstvo kultury, čili my jsme státní příspěvková organizace. Máme statut vědecko-výzkumné organizace, ale také jsme pověřeni působit jako národní pracoviště pro tradice lidové kultury. Nerada bych samozřejmě teď se věnovala jenom ústavu, ne. Ale samozřejmě, že jedním z těch našich úkolů je samozřejmě dokumentace všech těch věcí, které se týkají tradic lidové kultury, ale protože sedíme u festivalu, tak dokumentujeme všechny naše programy, všechny ty ročníky. A nejenom Strážnice, u nás je asi největší fond dokumentace folklorních festivalů určitě ve střední Evropě. To máme teda obrovské. A samozřejmě součást vaší činnosti je také publikační činnost, která se vztahuje nejen k festivalu, ale také k festivalu. Ano, také k festivalu, protože je to potřeba občas hodnotit. Takže když si vezmeme, toto vyšlo tuším k 60 letům festivalu. Můžeme ukázat další. Toto bylo k 50 letům festivalu. Dlouholetého také, že ředitele pana doktora Jančáře. Tady pokračování strážnického hlednutí jsou tyto inspirace.
pak širší záběr, takový národopisné slavnosti a folklorní festivaly v České republice. Pardon, já zkusím polistovat trošku. Ale kromě těch publikací, vzpomeňme ještě ve zkratce, například zvukovou dokumentaci, dokonce archiv Českého rozhlasu, někdejšího Československého rozhlasu, části aspoň, že? No tak je to lidové tance, k tomu jsem chtěla dojít. Skleska, to je naprosto jediná záležitost, jistě. Mapující v podstatě všechny dochované tance v jejich původním i současném stavu. Ale ve vizuální podobě, nikoliv výskok před nožma vpřed, mírné unožení vzad, ale že to vidí ten tanečník, jak se to dělalo. Musím se pochválit, že jsme podle našich zkušeností zatím první a jediný stát na světě, kterému se podařilo takto zdokumentovat veškeré nedošlo to k tisku Československa. Nedošlo to k českému tisku. Ale mohl bych říct ještě k tomu vnitřku. UNESCO to došlo, ano. Požádala nás řada států o návod. Proč chtějí dělat něco podobného? Tak dáme jim školení ve strážnici. Dobře. Ale já k tomu, co říkal Jenda, ještě k té struktuře, k tomu zákulisí, je snad potřeba ještě povědět jednu věc. Kdože to je v té programové radě? Takže jenom věcně, třeba věkově, to už se Honza zmínil, to ten senát, jako to byla opravdu jako spásný nápad, ale takový byl trochu složitý. Protože na jedné straně intenzita toho rostla, těch úkolů, a to se dělá všechno amatérsky, to jsou lidi, v té programovce jsou lidi, kteří nejsou zaměstnanci. Musí si vzít dovolenou, když ano, a dostanou za to párek a cestovné. V dopravních prostředcích, ve veřejných dopravních prostředcích. Stejně ovšem, tak jako účinkující. No, ty dostanou jenom autobus a stravu, no. A to ještě se k tomu snad dostaneme, ale já bych chtěl říct, že v té programovce je řada renomovaných odborníků, teda z řad folkloristů, historiků, publicistů, muzikologů, prostě jako z univerzit, z akademie. A pak ještě bych chtěl říct, že tam, a všichni to dělají, protože je to zajímá, neptají se na ostatek a dokážou se hezky jako spolu přijít o to, ale a díky tomu má ten festival pořád svoji tvář, svoji osobitou tvář. A generačně, tak tam jsou už teď opravdu středňáci, jako my staříci jsme v tom senilátu, jak se říká. Oba dva jsme v senátu. Senátu, ano. Tak, ale tam jsou jako opravdu v tom produktivním věku a je plynulý přísun těch mladých lidí, kteří rostou v souborech, jako dramaturgové, jako choreografové a umělci šéfové. A já bych ještě, Karla, doplnil, že je to nejenom přetlak lidí, ale hlavně to přetlak nápadů. To, co já obdivuju pořád... Se kterého se těžký sakramentsky těžko vybírá. Každý rok velké polemiky, co zařadit do programu Strážnice, protože jsme festival, který má přetlak nápadů. Mohl by být o polovinu větší každý rok. Ale bych být věcný, my máme věčný problém formální, že vždycky máme usnesení, že omezíme počet pořadů a nikdy ho nesplníme. Nikdy. Ne. Důležité je, že se to každý rok, že ta snaha je každoroční, tak jsem to chtěla říct. Doplním jenom jednou větou a pak se ještě zavěnujeme chvíličku tomuto. Doplním pana doktora Pavlištíka v tom, že na programové radě Festivalu Strážnického je zajímavé také to, že tam pořád funguje ta vzájemná koexistence československá. Protože v té programovce sedí také zástupci, nevím, jestli to řeknu správně, slovenských festivalů. Slovenští odborníci to jsou slovenští odborníci, protože, jak jsem říkal, náš festival vznikl jako československý a ta tradice vystupování Slováků ve Strážnici je velmi, velmi silná. Takže máme tam tady tyto odborníky. Nicméně něco jiného je jako ještě spolupráce Strážnického festivalu s některými festivaly slovenskými. To je zase něco druhého. Já bych to obecně řekl, že kulturní souvislosti jsou pro nás důležitější než státoprávní uspořádání. A než hranice. To je správné. Za těch 660 uplynulých ročníků muselo vzejít také poměrně velké množství materiálů
jak bych to řekla, dokumentačních, anebo publicistických, propagačních, teď jste mě napověděl, děkuju. O ten letošní se postarala Magdalena Říčná, inženýrka, architektka, kterou jsem tady měla nedávno, ale je podle mě velmi zajímavé srovnání, jak se vlastně na věci dívali grafici nebo lidi, kteří je tvořili před 10, 20, 30 lety s tím viděním 40. současným a dnešním. Mohlo by se nějak definovat, kdo vlastně se stará o grafickou stránku a jak? No, tak samozřejmě musíme to objednávat my. Buď se dělají nějaká výběrová řízení, no, poptávková, anebo se osloví konkrétní kumštýř, třeba v posledních několika desetiletích, když bylo jubileum, nějaké buď končící na 5 nebo na 0. Tak to je zrovna tady, tak ano. to jsme se domlouvali s Františkem Cundrlou, bohužel předčasně zemřelým strážnickým malířem, výborným kamarádem. Študáci taky. No, a v posledních letech. V posledních letech jako študáci. Ale musím říct, že jsme jeden z mála festivalů, který ke každému ročníku si nechá zpracovat speciálně výtvarný návrh řešení toho ročníku. A když se podíváte za těch 66 roků třeba jenom na plakáty, tak je to úžasné. V tom je vidět také ten vývoj ve výtvarném umění, v tom, jak se to ve vztahu k lidovému umění nebo k lidové kultuře, jak se ty názory měnily a mění. Mě teda velmi oslovil tady, já nevím, co to je ze 60. jakoby sborník roku, ze 64. Ano. Jeden z těch nejpodařenějších. Pane doktore Pavlištíku, pojďte zopakovat soutěžní otázku ještě jednou. Ano. Kdyby vezmu si brýle, jak spravila. Kolik má Strážnický park amfiteátrů a jak se jmenují? Mají krásná jména. Už možná to tady se nám podaří to neudržet, krásné. tak v průběhu dalšího hovoru to zmíníme. Soutěžíme o tyto 2 volné vstupenky na festival, soutěžíme také o kompaktní disk cymbálové muziky Ohnica z Uherského Hradiště. Kontakty samozřejmě máte na televizních obrazovkách a kromě toho, že můžete odpovídat na soutěžní otázku, tak můžete kontaktovat naše milé hosty. Muziko, pojďme hrát. Jestli se nepletu, Písně ze Zálesí.
denně muzikanti paložní, paložní. Nech se tam má galanečka vytančí, vytančí. Muzikanti veselé, veselé, nech se ta má galanečka zasměje, zasměje. Písně ze Zálesí dohrála cymbálová muzika Ohnica a my vám děkujeme za vaše pozdravy. Opět nám píše náš pravidelný divák, pan Erich z Kobeřic u Opavy. Děkujeme. A pozdrav tady máme také od paní Marie z Brněnska. Srdečně zdravím vás i vaše vzácné hosty a s obdivem i mladou cymbálovou muziku Ohnica, ze které radost ze hry přímo vyzařuje. Je pěkné, že ji můžeme prostřednictvím televize Noe sdílet. Já jsem velkou obdivovatelkou všech, kdo se snaží krásu lidové muziky, pěsníček, krojů, tance a všeho kolem toho oživovat a lidem, kteří to mají rádi, zprostředkovat. A co se týká Strážnice, jsem ráda, že ji zhlédnu skrz obrazovku. Jinak mi to nejde. Tuto krásu mohla naživo vidět moje maminka před 40 roky. Přivezla mi krásnou bílou vyšívanou halenku, ráda se mi nosila. A maminka dlouho a ráda vzpomínala na tu krásu. Přeji vám hodně vděčných diváků, hlavně naživo a jen tak dále. Bůh žehnej vaší záslužné práci. Děkujeme, paní Marie. To je pěkné. Tak, pánové, Mezinárodní folklorní festival Strážnice má jako jeden z nemnoha, bych řekla, výsadu používat značku SIOF. Vysvětlete neznalým, co to znamená. Je to mezinárodní organizace pořadatelů folklorních festivalů, která má v UNESCO statut konzultanta. Prostě je to výběrová organizace, je tam asi 250 nejvýznamnějších festivalů světa. Festivaly musí splňovat určité podmínky, jak formální, to je například, že musí trvat nejméně 5 dnů a minimální účast 5 zahraničních souborů. Ale hlavně je to nárok jaksi na uměleckou kvalitu těch festivalů účinkujících a podobně. Čili navzájem si to garantujeme, doporučujeme si to. Takže proto je tato organizace tak významná. Těch organizací, které se na tomto poli ve světě uplatňují, je víc, ale jediný SIOF klade podmínky jaksi na tu kvalitu. Který je nejbližší festival, kromě Strážnického, s touto výsadou SIOFu? No, už začíná dnes. Frýdek-Místek. Frýdek-Místek? No. Aha. Už začíná dnes. A taky za Kopečkem přes Polanu na Slovenskom Java. Java. Pojďme si ještě objasnit další zajímavou koexistenci a vztah. A to vztah tohoto velkého a už přes 60 let trvajícího Mezinárodního folklorního festivalu a o polovinu mladší Dětské strážnice, která je zase už součástí termínovou tohoto festivalu. Jak to je a jak to bylo? Ono je to spíše otázkou Strážnického festivalu a dětí, protože dětští účinkující
se na Strážnickém festivalu vyskytovali od samého začátku. Nebyli v nějakých samostatných programech, to je pravda, byli součástí toho velkého, takového, skoro má chuť říct, mumraje nebo takového toho koloritu. Ale už tak od roku 51-52 byly připravovány první samostatné pořady dětského folkloru. To dělala Zdenka Jelínková, Věra Haluzová, tady tyto programy. A to získalo takovou odezvu, že v roce 1957 se uskutečnil první ročník samostatného dětského festivalu. Zase to byl první festival dětský v celém Československu, který dostal jméno Dětská strážnice. Uskutečnil se hned v dalších 2 letech znova. A já vám do toho budu skákat a byl jako v termínu Velké strážnice? Ne, byl to měsíc. Měl svůj termín. Byl v podstatě měsíc před Strážnickým festivalem velkým. Bývalo to tak nějak, to navazovalo na ten Mezinárodní den dětí kolem 1. června, ano. Tam to bývalo. Ale pak se přistoupilo k tomu, že se v tom pořádání objevovaly buď různé proluky, anebo se přešlo na takový cyklus 2-3 letých intervalů. Takže poslední takový velký festival byl v roku 91 a pak došlo k přerušení v souvislosti s tím, že se dělilo Československo. Náš ústav jako pořadatel se potřeboval udržet při životě, přicházel pod ministerstvo kultury, byla spousta starostí jiných a k obnovení dětské strážnice došlo v roku 2000. Od roku 2000 je každoročně, býval zase v tom jakoby tradičním termínu, červnovém, začátkem června, ano. Ale v posledních několika letech došlo k tomu, že jsme tyto 2 festivaly sloučili do jednoho termínu. No, já bych to vzal trochu z jiného konce. Dětská strážnice, dětský folklor. Já si myslím, že jednou dojde k tomu, že ještě se k tomu jistě dostaneme, role strážnice jako strážnického festivalu v kulturním vývoji této země zatím nebyla definována a bude-li definována, budeme mít tolik argumentů pro to, aby k ní bylo vzlíženo s úctou, že prostě není potřeba dělat žádného advokáta. Ale teď pozor, strážnice to byla, která udala tón, že, jak říkal Jenda, děti vystupovaly sice jako v různých programech, ale teď je otázka, jak. Strážnice díky Zdeně a dalším pokračovatelům, protože je jich mnoho a já bych se nikoho nechtěl dotknout, ale všem skládám hlubokou poklonu, protože jich máme hodně, jsou to nesmírně obětaví lidé, většinou teda ženy jako a kantorky, ale prostě to jsou jako udržet pytel, blech a ještě z něho něco dostat, aby to bylo nejvyšší, jako přesvědčuje to nikdo, kdo si to neskusil, neví. Ale já rychle zpět. Můj přítel Franta Pavlíček, spisovatel, říkal, že starci mají zabíhavé myšlení, víš, tak to je teď zpátky. A udržíte tu myšlenku? Rychle, no. Ještě něco. Ne. Chvílova. Tak ne, díky tomu, že ta Zdena jako chtěla, aby děti byly děti, aby to nebyli panáčci nastrojení v miniaturkách dospělých krojů a napodobovali tanečky dospělých. Aby si děti ve strážnici na Paliu hráli. A k tomu bylo díky tomu, že František Bartoš, známý moravský sběratel a pedagog, jako jeden z prvních v Evropě, zase já vím, že budeš opravovat, ale jako jeden z prvních v Evropě, jako vytvořil sbírku dětského folkloru, tak ten návrat k tomuto materiálu a jeho přivedení na pódium je zásluhou strážnice. Pane doktore, vyčerpávající, ale máme živý telefonát, jak mě hlásí z režie, tak já vás prostě tak naprudko zabrzdím, protože by nám mohl utéct z linky. Tak se omlouvám. Dobrý večer, tady je pořad u nás. Kdo volá a odkud? Dobrý večer. Dobrý večer, tady je Josef Šťastný. Zdravím vás všechny do vašeho pořadu. Zdravím Magdalenu, zdravím pana doktora Pavlíčka, zdravím pana doktora Krista.
Vítaj. Jožko, my tě také zdravíme. Předpokládáme, že zdravíme Jožku Šťastného do Petrova, Verbíře. No, jo. A doufáme, že správně odpověděl na soutěžní otázku. A jestli ne, tak okamžitě učím. Už se stalo, děkuju a všechny zdravím. Děkujeme a udrž nám přízeň. Pozdravuj doma. Pěkný večer. Tak. Taky vám, ahojte. Než dáme slovo zase našim mladým muzikantům v rychlosti, protože čas je opravdu neúprosný, pojďme ještě vzpomenout spolupráci s dalšími festivaly, především těmi slovenskými. Pánové, ujměte se toho, kdo chcete. Jenda. Tak Jenda. Děkuji za důvod. Ta spolupráce je opravdu dlouholetá, ale nejenom se slovenskými, i s českými a moravskými, kdy si koordinujeme například účast zahraničních souborů. A bez toho by to asi nešlo. Bez toho by to nešlo. Zvlášť soubory z těch vzdálenějších zemí, když mají jeden opačný konec světa, tak nepůjdou kvůli 4 dnům. Je potřeba, aby navštívili aspoň 2-3 festivaly. Takže vždycky hlavně ty festivaly, které jsou před námi nebo po nás, s nimi kooperujeme. Ale k těm slovenským festivalům. Nejdelší spolupráce byla s festivalem ve Východné, to je obec ležící pod Tatranským Kryváněm. Ta vznikla ten festival tam vznikl v roce 1953 jako reakce na to, že tanečníky z této vesničky, z Východné, nosili po vystoupení na Bludníku diváci na ramenou kolem dokola nadšením. A oni z toho byli tak uvytržení, že doma založili festival. Vážně. Já jsem to viděl. Ano. A ta spolupráce od prvního ročníku s nimi byla spolupráce. To bylo dokonce šlo do takových detailů, jako pro pobavení, že tehdy se spávalo ve strážnici účinkující na spartakiádních lehátkách. Když se to z těch škol dávalo na auta, tak ta auta je přivážela do Tater, do Východny, aby tam měli na čem spát. A došlo dokonce k tomu, že jsme Východné přenechali původní termín strážnice. To byl ten počátek července. My se posunuli do konce června, aby oni mohli být. Čili ta spolupráce je dlouholetá s nima. Nicméně v posledních letech stojí spíše za zmínku spolupráce s festivalem na Mijavě, který dneska začíná, protože s nima dochází přímo nejenom ke koordinaci těch zahraničních souborů, ale už jsme tam měli spolu řadu programů, společných projektů i přeshraniční spolupráce a podobně. Takže ta je daleko významnější. A občas máme taky na základě dohody spolupracujeme s festivalem na Dětvě. Takže to je velmi... Doufejme, že to tak zůstane. Děkuju. Pojďme zase hrát. Já připomenu, že naše dnešní soutěžní otázka zní... Kolik ve Strážnickém parku je amfiteátrů a jak se jmenují? Ano, soutěžíme o 2 volné vstupenky a CDčko Ohnici. Říkala, že to musím číst, tak... To je v pořádku, že to čtete. A dobře. A já jenom v rychlosti, než nám zahrají Ohnica, než nám zahrají Ohnica a zaspívá Lucka Rybníkářová, vám, vážení a milí, připomenu, že za tyto 2 hudební čísla budete mít poslední možnost, protože pak už sem naše produkční Martina přinese tu velkou misu s těma 1000 správných odpovědí a budeme losovat. Tak Ohnico, spuste. Není tu jedného kamaráda mého,
není kameň od mojeho srdce. Odpadne nie kameň od mojeho srdce. Talavická hospoda z drobného kamení. A kdo peníze nemá, ať do ní nechodí. Smutná je novina, dej to tmavej noci. Zabili kamaráda, baví si na konci. Zdálo sa, nezdálo, tej noci povúli. Přišel k nám šohaje v teňunkej košuli a v červeném pásku. Pověsně milenko, máš ty ke mně lásku. Pověsně milenko, pravdu spravedlivou, mám-li si já hledat galánečku jinou. Hledaj sobě jinou a já si jiného. Hledaj sobě milou a já si milého. Tak pokračujeme, jsme téměř ve finále. Máme tady další pozdravy. Paní z Nového Města nad Váhom pozdravuje všechny ve studiu. Z cymbálovky vyzařuje pozitivní energie. Vidíte, kluci, když se usmíváte? Přeji hodně štěstí do budoucna. Dobrý večer, zdravím z Újezdce u Luhačovic, vás i kamarády z muziky. Martin. Znovu vás zdravím. Vaše dnešní mladá cymbálovka svědčí o budoucnosti této muziky. Jsem nadšená. Navštěvujeme Strážnický festival. Děkujeme všem, kdo mají na něm podíl. Dík bez podpisu. Dobrý večer, zdravíme celou muziku Ohnica. Hraje vám to moc pěkně. Už se těšíme, až vás zase uvidíme naživo. Zdraví Hanka a Hanka Varmužovi z Mistřína. Ještě se dotazuje, kde máte flétnu. Flétnistka. Tak, pánové, pojďme teď už skutečně pozvat na aktuální ročník, čili zveme na příští víkend, už od čtvrtka 21. ale pro většinu pracujících a dojíždějících asi až od pátku 22. A na co vlastně zveme? Jaké pořady budou letos? Tak, já využívám převahy věku. Já to zlomím. Já budu mluvit o pořadech, které nejsou v žádném programu. A přitom jsou součástí slavností letitou. A když jsem ti to vyprávěl, tak jsem říkal, zjistil, že o některém nevíš. Jako přestože jako jsi ve Strážnici vyvdaná, ale ta letoucí tam s náma děláš. Takže nejenom na těch pódiích, ale třeba jsou ve Strážnici magická místa, kam lidi chodí. Magickým místem velkým je skanzen. Tam kromě jednoho podiátka pro dětské programy je jediným podiem Tráva. A odehrává se tam celá řada neuvěřitelných programů. Od toho, který se jmenuje Vítejte přátelé vína, až po
pomáhat a pálit až po dětský dvůr, kde prostě hrajou loutkové divadlo a hrajou si děcka jako sami. Pak je jedno úžasné magické místo, kterému se říká Počancama. Já jsem to chtěl dát jako hádanku, říkali jste to, že to bylo by to těžké. To je místo, kde hrávali nejslavnější primáši v noci. A tam se za něma chodilo. Tam se chodilo za Slávkem Volavým, tam se chodilo za Staňkem a za Dudíkem. A za kým se tam chodí poslední roky, děcko? Kdo to ví? Kdo to ví? Ne, Počanc. Za kým? No, Martin Hrbáč. no za Hrbáčem. Hrbáč tam hrál, jistě, Martin Hrbáč. Ale třeba existuje takový pořád, jako, nebo prostě taková chvíle, kdy se lidé sejdou u bysty Slávka Volavého, aby si připomněli jeho osobnost, jeho letošní 90. nedožité. To bychom mohli připomenout, že to bývá v pátek v podvečer před zahájením. Všichni se tam sejdeme, kamarádi a i náhodní schodci a nakonec ale si zaspíváme s cymbálovkou, kterou primášuje jeho vnuk. Vítězslav To má Pálenc. obrovské napětí, ale třeba to je ta součást toho programu, která svědčí o jaksi duchovní podobě toho festivalu. Víš, my chodíme každý rok na hřbitov ve Strážnici. No to je to, co jsem nevěděla. No a tam přineseme kvítka a ústav už to má nachystané, leta letoucí, ředitel, předseda programovky, předseda senátu. Tajemník, tajemnice. A tajemnice a jdeme ke hrobům těch, kteří byli spjati s festivalem a už ho pozorují jenom z té výše. A nebo pravidelné pořady v kostele. Ale nejenom pořady v kostele, ale ještě i za totáče bylo, nikdo to nevěděl, nic s nikým se o tom nemluvilo, ale byli jako lidé, kteří potřebovali jít v neděli na mši. A já vím, že jsem chodil pravidelně sloužit za Lidku, která vždycky říkala, nezapomeň, přijď. A to se vědělo a nikdo to nepráskal. Takže jako i takovéto věci jsou v té Strážnici. A dobře, že jsou. A dobře, že jsou. A teď teda ty, pane řediteli, ty oficiální názvy. Já spíš bych řekl, nebo připomněl některé typy programové. Zahraniční pořad, ten je jako velmi důležitý. A zrovna řekněme, že diváci se na něj můžou těšit v pátek, v sobotu i v neděli. Každý den uvidí zahraniční soubory. Ve čtvrtek je speciálně dopoledne už pro školy vystoupení, ale jinak jsou to po ty 3 dny program z krajin za obzorem. Každý rok se netrpělivě čeká na regionální pořad. Letos bude regionální pořad zaměřen na Podluží. Takže po mnoha letech zase bude Podluží. Ale nejenom to, jako bude ještě jeden regionální pořad, a to sice ten nedělní dopoledne hudební. Hrají Plzeňáci. Takže, když zpívají Plzeňáci, autora Zdeňka Vejvody. No. Takže to je další jako regionální pořad. Mohli bychom se bavit o těch celé řadě dětských programů, které budou především ve Skanzenu. Každý rok už po 27. je soutěž verbířů. Na to bychom, pane doktore, skoro zapomněli, ale nebojte se, nezapomněli, vy nezapomeňte řeč. Já vím, že trošku přetahujeme, ale oni nám to snad v režii odpustí. My totiž tady máme záznam z roku 88, tedy 3. ročníku obnovené soutěže verbířů. Poprosím režii, kdyby nám mohla pustit společný verbuňk verbířů z celého Slovácka. Takže... Jo.
ławeczku u dwora, a dechni się na zewnątrz że jutek chce i kostnica kenikę. A dechni się na zewnątrz że jutek chce i kostnica kenikę. A Różo jedź! To byl záznam z roku 88, kdy, jak pan doktor Pavličík správně podotkl a upozornil, zpívali verbíři a také porota, nejenom zpívali, ale také verbovali. A Takže jsme si nemuseli nic vysvětlovat. Ano, trojnásobný vítěz verbířské soutěže Ruda Tuček, dnes předseda poroty. Pane doktore, chcete ještě v rychlosti, máte ještě nějaké tipy, na které byste opravdu, jakože vlastní tip, na který pořad vy se nejvíc těšíte? Já se A těším na celý festival, protože já mám jsem postižený tím svým postavením v době festivalu, takže já z těch 40 programů vidím tak 3-4, na ostatní nemám čas, tak akorát můžu tiše závidět. Těch pořadů je hodně, jsou to hudební programy, zajímavé hudební program v kostele svatého Martina, který je věnován duchovní hudbě na zámku, přímo v budově zámku, teda vzatý do fonografu, což jsou nahrávky z let 1909 až 12. Prostě zaspívíme sobě a pospolu, kde si všichni mohou zaspívat. Já myslím, že z této programové nabídky letošní si vybere opravdu každý, že tam si podívat to své... se na webové stránky www.nulk.cz. Neměli bychom zapomenout na spolupráci s médií, což je dlouhodobá, ale dlouholetá spolupráce s Proglasem, že? No, nejprve s Českým rozhlasem a v posledních, už kolik víc, asi 15 letech nebo 10 letech s Proglasem. A letos poprvé velká spolupráce s televizí Noé, která přijede i s přenosovým vozem a v sobotu a v neděli se můžete, vážení diváci, těšit na přímé přenosy. Dokonce, jak mě tady pan režisér do sluchátka řekl, ten nedělní hudební se zaznamená a hned tu neděli odpoledne se odvysílá. Tak vy, kteří jste handicapovaní, nemůžete se do Strážnice podívat, určitě si to nenechejte ujít, alespoň na televizních obrazovkách. Máme tady ještě nějaké pozdraví. Zdravím Ohnicu z Hrušek, krásně hrajete. Zdravím vás a vaše vzácné hosty. Když vidím pana Pavlištíka, vzpomínám na krásné besedy u cymbálu, ve Frištáku, Dana Kajabová z Vítkova u Opavy. Doufám, že jsem to nepokazila, je to tady bez diakritiky. Děkujeme moc. A teď ale, pane doktore Pavlištíku, je čas na to, abychom, ale správnou... Ještě to mám číst? Ne, teď už to nečtěte, ale teď by bylo dobré, kdybychom řekli, jak je to správně. Já poprosím mezi tím Lucku Rybníkářovou. Luci, pojď tady, vylosuješ nám, opravdu těch odpovědí je docela dost. No, to je paráda. To je úplně bezvadné, ale než vylosuješ, tak pan doktor musí říct, co je správně. Ano, správně je, že jsou amfiteátry 3 a jmenují se krásně Bludník, Zahrada a Zámek. Tak kluci z muziky to ví, výborně. Bludník, zahrada zámek. 3. Luci, teď už můžeš. Šťastný výhled C2 vstupenek. Bludník, zámek a zahrada. Odpovídal, doufám, že se neurazí a nebude se zlobit, Marek Hájek z Dobříše.
To je díl. Už si rezervujte ubytování. Výborně, gratulujeme moc. Produkce se vám ozve, tak aby vám stihla volné vstupenky a CDčko Ohnici předat a doručit. Čeká nás další muzika. Já ještě, kluci, než se rozloučím, protože pak už bude jenom rozloučení a vlastně musím připomenout, proč tady vy jste, proč zrovna vy. Protože vy letos na Strážnici také máte nějaké říkání, že? Jestli se nepletu, je to v kterém pořadu? Hlasy a hlasy. Nedělní pořad, soutěž zpěváků, autorky Aničky Maděryčové, kde všichni, kteří jste z cymbalové muziky Ohnice nadšení, se na ně můžete podívat naživo. Tak, pojďme si zahrát. Když jsem šel okolo hrát, slyšel jsem muziku hrát, na harfy, na trubík domů míru, dubí ten bosý domů spal. Přišel jsem do světnice, seděl jsem na lavičce, seděl jsem u kamene, plakal jsem jak blázen, má milá, nedávaj sám. Zarostá chodníček, pořeším, já si tě, má milá, vyprosím. Pořeší, vysekám a já tě, má milá, nenechám. Pořeší, vykosím, já si tě, má milá, vyprosím. Když jsem já šel okolo hája zeleného, natrhal jsem lupení do šátka bílého. A dal jsem ho do lože, kde má milá leží. Staň má milá, staň hore, staň má milá, staň hore, otevři mě dveří. Hory, hory, hory černé, hory, hory, hory černé, nejednou jsem přešel přes ně, nejednou jsem nevečeřal, nejednou jsem nevečeřal, když jsem za svou milu běžal. Tak před námi je závěr. Vážení a milí, děkuju, že jste s námi strávili předchozí minuty. Děkuju našim hostům, děkuju panu doktoru Janu Kristovi, řediteli Národního ústavu lidové kultury ve Strážnici, teď mě to úplně vypadlo. Děkuju také panu doktorovi Karlu Pavlištíkovi, to mě nevypadlo, předsedovi Senátu programové rady. Děkuju Uherskohradišťské cymbálové muzice Ohnica. To kvůli vám mě to vypadlo, protože jsem přemýšlela, jestli mám říkat, že primášem je Jan Mudrák nebo Honza Mudrák a uměleckým vedoucím Jan Káčer, který sedí za cymbálem, se svými solisty také. Předpokládám, že se uvidíme ve Strážnici. Ještě předtím ovšem bych poprosila o závěrečné shrnutí a takovou krátkou úvahu člověka nejpovolanějšího, pane doktore, s dovolením. Takže pan doktor Pavlištík. Ano, děkuji za to povolání, ale rád ho přijímám. Ne, rád ho přijímám, abychom se vešli. Často se setkávám s nářkem, cože my si počneme s globalizací, která nás připraví o naši identitu, o naši specifičnost v kulturní a tak dále. Mě to už vytáčí. Já mám na to jednoduchou odpověď. Nám nikdo naši specifiku a identitu národní nemůže vzít, pokud si ji nenecháme vzít dobrovolně, z vlastní hlouposti a lhostejnosti. Přičemž lhostejnost je to největší nebezpečí, jako může existovat. Pak se mě ještě ptají, jaká je nejlepší ochrana lidové kultury. A já říkám, lidová kultura, lidová písnička třeba,
je nejlépe chráněna, když ji nosíme ve svém srdci. To nás totiž potom provází celý život a ve všech životních okamžicích. A tím plní od Pána Boha danou nejzákladnější funkci. To je zázrak. A když bude schovaná tady, tak nám ji taky nikdo nevezme. A k tomu, aby byla schována tady, strážnica pomáhá už 67 let. A já znovu říkám, až si dá někdo jednou práci, kdo to zrechnuje, tak se ukáže, že strážnické slavnosti jsou kulturní statek, který by tento národ a tato země měla chránit a ocenit. Měla by si ho fakt na ten seznam zapsat. To je celé. To bylo nadčasové a velice pravdivé. Zbývá dodat jenom na viděnou ve Strážnici anebo u příštího dílu u nás. Pěkný večer. Naschledanou. Sledujete televizi Noe, která vysílá bez reklam. Děkujeme za vaše příspěvky.